Takže čau lidi, já jsem Ovoz a je tady se mnou Zenej a my vás dáme u nového videa, ve kterém se hrám hru jménem Phasmophobia, takže jdeme na to. Musíme už sehnat plav, mám dobu 23 na streamu a mám tady toho krásného mladíka. A házíme se tam věci, že jo, ženy? A měli bych být trochu víc komunikativní. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. Ve středu jsme měli video, kde jsme dávali nejlepší skilly z CSK. Moje a nějaký faily. A jo, dobře, jsme si měli způsobat ještě do toho, takže já se vezmu termometr a
se jak tady, vole, začneš vybrat mobil, kámo, prostě koupi na pozor, že začneš vybrat mobil, vole. Prostě hraješ s duchama, nečneš začneš vybrat mobil, vole. Je mi to nedali kamery. Nedali, možná na tom čeho se hrát. Bojí se. Trochu. Jo, naše ten kamo, ale rozumím, ještě zbyli. Ten ta Vravka? Vrav? No... Nevím, jestli... Jdeme v kokamu.
jde něco vám píše. Já vemu... Jak je divný tam být před kamerou. A jako... No, je... Yes.
We will edit your video and you will... You will block us. I never... We will block you. Takže čau, čau.